Že dobrý den, já jsem si pro vás připravil přednášku na téma využití GIS v prostředí územního plánování. Přednášku jsem vytvořil ve spolupráci s kolegou Karlem Jedličkou a studentem Petrem Trnkou. Naše přednáška podchází z katedry geomatiky Fakulty aplikovaných věd Západočeské univerzity v Plzni. Prvotně je nutné si říci, co vlastně to územní plánování je. Územní plánování je nástroj státní správy, který vytváří předpoklady pro výstavbu, které respektují podmínky pro udržitelný rozvoj území. Zároveň se snaží najít kompromis mezi úředními a politickými nástroji a mezi soukromými a veřejnými zájmy. Většina z vás tak bude znát třeba tady politiku územního rozvoje, zásady územního rozvoje, územně analytické podklady, tady dílčí část územního plánu hlavního výkresu, tady třeba vizualizaci územní studie zástavby, tady oblasti na výsluní, a pak třeba 3D vizualizaci hmotné zástavby. Důležitý pro územní plánování je její legislativní rámec. Legislativní rámec vychází především ze stavebního zákona platného, který bude rekodifikován. Pak také z vyhlášky 500/2006 o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a evidenci územně plánovací činnosti. Je důležité zmínit, že územní plánování, především územní plány, můžou vykonávat jenom autorizovaní architekti dle zákona číslo 360/1992. Z daných zákonů nám poté vychází, že územní plánování se dělí na několik dílčích kategorií. Pro nás jsou nejdůležitější územně plánovací podklady, kde patří územně analytické podklady, přezdívané UAPčka, územní studie. Pro oblast územních plánů je důležitá politika územního rozvoje a územně plánovací dokumentace, pod kterou patří zásady územního rozvoje, územní plán jako stěžejní dokument a regulační plán. Důležité je také územní rozhodnutí a územní řízení. Další rámec územního plánování, především územních plánů, jsou metodiky. Jedná se o MINIS, metodiku od TMAP, či nejnovější standard od útvaru územního rozvoje. Pak jsou některé metodické pokyny a jedna z hlavních biblí, řekněme, kterou je principy a pravidly územního plánování. Jenom aby tady jste viděli, tak tohle to jsou všechny zákony, které souvisejí s rekodifikací veřejného stavebního práva, což se propisuje do územního plánování, potažmo do územního plánu. Je nutné zmínit také hierarchii územního plánování, kde ta hierarchie jde od nejvyššího dokumentu, kterým je politika územního rozvoje České republiky, která je na republikové úrovni, řeší přeshraniční a mezinárodní souvislosti. Tady je třeba výkres pro dopravu silniční, kde jsou vidět jednotlivé dálnice a silnice. Pak je tam zásady územního rozvoje, které už tu politiku zpřesňují, jsou tam přesnější koridory. Pak je územní plán, který bude vám všem jistě známý, ten určuje funkční využití v tom území. Tady třeba pro Plzeň, pro naši univerzitu, navrhuje koridor tramvajové tratě, stočnou nebo nové silnice a zároveň pro dílčí oblasti pro jisté polygony určuje, co se tam může vystavit. Nižší dokumentací pak je regulační plán, který určuje podrobné podmínky pro využití staveb, obsahuje třeba stavební čáry, přesné umístění domů a reguluje vlastně to využití toho území na nějaké nižší podrobnosti. A pak je územní rozhodnutí, což je výsledek územního řízení, což je umístění stavby pro praxi, to znamená rozhodnutí o tom, že někde můžete vystavět dům. Ten územní plán z legislativního rámce se jedná o koncepční dokument, který je ale právně závazný. Má nějaké zákonem stanovené náležitosti, které jsou ve výroku a v odůvodnění. Ten výrok i to odůvodnění se dělí na textovou a grafickou část, která má nějaké povinné části a nějaké, pokud jsou účelné nebo pokud jsou potřeba. A ty povinné části v textové části jsou nějaké kapitoly a počet listů.
pokud je účelné, tak kapitoly dle stavebního zákona další. V grafické části jsou především tři výkresy. Výkres základního členění, hlavní výkres, což je tento výkres s tím funkčním využitím, který většina lidí zná. Ale pak třeba také výkres veřejně prospěšných staveb, opatření a sanací, kde například tato daná komunikace, na kterou má město Plzeň zájem, bude jako veřejně prospěšná stavba, aby město mohlo mít nárok na pozemky pod ní. V té textové části je dané, pro jakou funkční plochu je definován ten dílčí regulativ. Třeba pro plochy smíšené obytné, které jsou zde v Plzni, se jedná o stavby a zařízení pro bydlení. Teď trochu jde do historie. Ten územní plán se vyvíjel stejně jako zákony v České republice, takže existovaly územní plány obce, územní plány rajonů a sídlišť, územní plány obce opět, a od roku 2006 se používá územní plán a přibyla k němu územní studie, která vlastně ten územní plán v nějaké dílčí části zpřesňuje a určuje, jakým způsobem se ta lokalita může vyvíjet. A po rekodifikaci toho stavebního zákona bude územní plán trošku fungovat jinak, bude tam změna právní formy a bude existovat územní rozvojový plán. Z hlediska metodik je nutné zmínit, že ty se také vyvíjely. Jednalo se o ty zmíněné mini z té mapy. Obě dvě byly vyvíjeny v prostředí CAT i GIS. Existují nějaké metodické pokyny, využíval se princip pravidel územního plánování. A poté tam byly zákony a vyhlášky, nějaké legislativní části. A proč to vlastně říkám? V aktuální době pro ty kraje není stanoven jednotný standard na vyhotovení územních plánů. Převažuje vlastně ten standard mini z té mapy, nebo existují kraje, kde ten standard není. A ve finále to může dopadnout tak, že třeba tady v Karlovarském kraji zpracovaný územní plán není pro obec Hazlov, pro územní plán Aše se je zpracovalo v minisu a ostatní územní plány jsou v jiné metodice nebo nejsou v nějaké závazné metodice. Tudíž pak mezi přechody území je značný grafický rozdíl těch územních plánech. A proto UUR rozhodlo v roce 2019, že vydá standard vybraných částí územního plánu, který toto měl sjednotit a všechny nové územní plány v rámci rekodifikace srovnat do jednotného standardu. Teď ten současný stav dat v roce 2021 z mého pohledu člověka, který ty územní plány ve své praxi vytváří a zároveň v rámci školské praxe s tím územním plány pracuje, je takový, že do toho územního plánu vstupují nějaká data. Vstupují z nástrojů územního plánování, což je zmíněná PURKA, ZURKA, UAPčka, řekněme předchozí územní plán či územní studie nebo doplňující průzkumy a rozbory, které zjistí nějaké další věci, které se v tom území vyskytují a nejsou součástí ostatních dokumentací. Pak samozřejmě další dostupná data, která jsou vám známá, katastrální mapa, ortofoto, výškopis, pokud existuje digitální technická mapa, zabaget a další. A výstupem toho územního plánu v daných metodikách, řekněme mini z té mapy nebo standardu, je výrok a odůvodnění textové grafické části. Takže pak v podstatě budeme mít grafickou část, nějaký územní plán, tady je třeba hlavní výkres, a textovou část. Výstupem jsou většinou nějaká PDFka, nějaké papírové formy těch výkresů, textová část a samozřejmě CDčko, na které jsou strojově čitelné data. Teď trošku toho, co se zkušeností týče. V územním plánování se pracuje ve dvou softwarech, v CADu a v GISu. Já jsem pracoval v CADu v praxi, ale v rámci školy pracuji v GISu a už ty územní plány zpracováme v našem studiu také v GISu. Ten CAD historicky byl zpracováván a byl využíván architekty v rámci stavebních projektů. Jeho výhodami je vlastně to, že se v něm dá přesně kreslit. Jsou tam úhly, kolmice, prvky mimo kresbu katastrálních map. To znamená, řekněme tomu, volné kreslení, kde když se na něco nepřisnepujeme, tak ten CAD má velké množství nástrojů, kterým se dá dobře nakreslit. Pak
tam existují pomocné konstrukce, ty jsou neviditelné ve výkresu, což znamená, že pokud mít nějaký polygon a chci vynechat, nebo polylinie a chci vynechat nějakou jeho část, tak ji dám jako pomocnou konstrukci a ona se mi neprojeví ve výkresu. Ale ten CAD využívá hladiny, styly plánu a uživatelské skupiny, to znamená, že pro různé výkresy si může nastavit z jednoho zdroje různé zobrazení, řekněme symbologii. Samozřejmě ten CAD je tam dlouhodobé know-how v architektonických firmách, ale nevýhodou je to, že jeden prvek je brán jako obrys, nějaké vymezení, feeling jako nějaká výplň, šrafa jako rozdíl mezi stavem a návrhem a text, který se tam dokládá ručně. Pro zrušení prvku je tedy nutné mít více operací. Nelze využít podkladové vrstvy typu webových mapových služeb. Není tam, tam vlastně špatná nebo žádná práce s atributy. Samozřejmě teď je tam rozvoj BIMu. A nejsou tam prostorové atributy a dotazy, tudíž žádný geoprocessing se tam nepoužívá ve velké množství. Legenda se musí vytvářet manuálně již nejznámějšími zástupci Archicad a Allplan. Poté je GIS, který je využíván geomatiky, geodety a fotogrametrie. Samozřejmě v rámci zaměření této přednášky ten GIS je to stěžejní. Prvek, když je to polygon, tak má obrys, feeling, šrafu a text v podstatě v jednom na rozdíl od CADu. Jsou tam jednodušší změny díky symbologii a atributům. To znamená, pokud si něco změním v rámci stavu návrhu, už se mi to propíše díky nastavení. Tam velká škala podkladových dat, řekněme územně analytické podklady, webmapové služby, ArcChur. Je tam využití geoprocessingu, což znamená, že třeba výpočty záboru zemědělského půdního fondu se dají dělat automatizovaně. Plochy zastavitelných ploch se také dají vypočítat automatizovaně. Vychází ty tabulky, které my do toho územního plánování potřebujeme. Už jsou předvytvořené geodatabáze, vzorové symbologie, data územně analytických podkladů. Ta tvorba legendy je snadnější, je tam nějaká míra automatizace. Nevýhody, analogicky horší kresba prvků volným kreslením, což je pak oproti tomu CADu. To automatické generování přináší kolize, které nejdou odstranit nebo jsou složitější pro odstranění. A některé funkce pro územní plánování nejsou ve vhodné licenci, protože pokud si architekt chce koupit v nějaké cenové relaci ten GIS, tak si koupí, řekněme, Basic a třeba kontrola topologií je ve vyšší licenci, multi-user je ve vyšší licenci, kartografie ve vyšší licenci, třeba Erase na ořezávání je také ve vyšší licenci. Vlastně zástupci jsou QGIS, ArcGIS a Norvi ArcGIS Pro. A tahle přednáška je zaměřená na to, jak se vlastně ten územní plán vytváří, nebo jak my jsme ho vytvářeli v rámci diplomové práce. Prvotně bylo nutné nastudovat tu vybranou metodiku, ten standard, a pochopit to vnitřní prostředí a ty výstupy, který ten standard potřebuje. Poté se přešlo k nastavení geodatabáze, kde se donastavily subtypy, domény a další věci a vytvořila se nějaká základní topologie, která měla kontrolovat čistotu těch dat. Poté se vytvořily ty data, my jsme je teda částečně importovali z CADu ve spolupráci se studiem a v GISu byly zpracovány, doupraveny, zkontrolovány a tady je vlastně vidět čistý výstup z hlavního výkresu. Poté se vytvořil ten samotný územní plán, tady jenom zmíním, že se nejedná o platný územní plán, je to nějaký územní plán v návrhu. A vytvořil se do další legendy, doložky, titulky, samotné výkresy. A rozšíření, o kterém my jsme se chtěli pobavit, je vlastně převodu online prostředí, což znamená využití ArcGIS online či rozšíření stávající metodiky. To využití GIS pro územní plánování, vlastně proč to řešíme? Protože ten majitel má zájem zjistit informace o svém pozemku z územního plánu. To staré řešení, řekněme, znamená jít na úřad, prohlídnout si s nějakým starostou či pracovníkem papírovou formu toho územního plánu na úřadě, nebo si najít PDF na webu obce, což je vlastně povinnost obcí,
nebo mít rastrové georeferencované PDF na internetu od kraje, či nějakou VMS službu, která už vyžaduje další software a znalost toho softwaru. A nebo už existují nějaké pokusy o online zobrazení, řekněme kraj či firmy. Ale je tady zase nevýhoda, že je tam návštěva úřadu, dohledávání toho PDF, pokud existuje. Musí tam být nějaká součinnost státní správy a pořád to vyhodnocuje člověk. Když toto naše navrhované řešení bylo využití platformy ArcGIS Online, která může po převodu fungovat jako VMS služba a v rámci nějaké interaktivity se z ní dají získávat informace. To vysvětlím na dalším slajdu, ale ve zkratce, pokud ty atributy z toho územního plánu ve daném standardu propíšeme do atributové tabulky, tak získáme pro jednotlivé pozemky či jednotlivé plochy atributovou tabulku v rámci pop-ups. A když se to dostatečně rozvine, tak můžeme získat územně plánovací informaci v rámci nějakých prostorových analýz, které nejsou složité. Poté máme VMS služby, které se dají připojit a z hlediska budoucnosti, především třeba směrnice Inspire a propojení většího množství dat, je to důležité. Je to samostatné řešení z pohodlí domova. Ty lidé získávají relevantní informace především ke svému pozemku, pro které získají veškeré informace z územního plánu, protože ještě rozšíření je to, že jsme tam propojili textovou a grafickou část, což znamená, že by v podstatě ten člověk dostal územně plánovací informaci, kterou dělají momentálně lidé, ale díky tomu řešení by vyhodnocoval stroj. Proč vlastně byl vybrán ten ArcGIS Online? Protože je to služba v cloudu, to znamená, že je to online prostředí, bez nutnosti instalace toho softwaru. Dostane se k ní široká veřejnost a může si prohlížet a sdílet ty mapy. Tady jenom v té základní verzi vidíte, jak by vypadal ten pop-up. Samozřejmě je to neupravená verze, to konceptuální řešení. Ty územní plány se dají zabezpečit, to znamená omezit před nepovoleným přístupem. A to využití těch vyskakovacích oken je třeba tady, kde je plocha změny v územním plánu. Kdyby tam byla etapizace, člověk se dozví, jaká je to etapizace, je tam obvod, je tam plocha, je tam v textové části proklik, kde se člověk dostane přímo do nalinkované části toho územního plánu a přečte si tu textovou část, což je to rozšíření, ta interaktivita. A dá se tam dojít až na parcelní podrobnost. Teď abych vám ukázal vlastně ty funkce toho rozšíření, které jsme řešili, tak pro tu plochu změny v ArcGIS Online se vlastně klikne stejně jako v GISu výběrem a vybere se plocha. Člověk získá relevantní informace, dá se tam rozkliknout více ploch, které vlastně ta analýza dodá. A v případě prokliknutí té textové části se člověk přes unikátní UTML odkaz, který je propojen do GISu, do těch dat, dostane na nadpis, který je v Google dokumentu propojen. Tudíž pro jakýkoliv nadpis v tom Google dokumentu se dá zajistit propojení. Dá se to dělat i přes PDF, samozřejmě nějaký obrázek či další propojení, ale tohle nám přišlo nejtriviálnější a nejdostupnější. Pak samozřejmě další analýza bylo propojit to až do možnosti parcel, kde vlastně člověk, když má nějakou parcelu, tak oni dostane informace z územního plánu z celého a už má vlastně, řekněme, nějakou územně plánovací informaci, kde pak v plném rozlišení vlastně má všechny standardizované vrstvy. Tady v rámci toho návrhu toho není moc vyplněného, ale on by se dozvěděl ten regulativ, jestli je to stav návrh, dozvěděl by se k tomu další informace, by to byla rezerva, opět další informace, jestli je v zastavěném území, jestli tam prochází úsez a tak dále. A pak v rámci té diplomové práce tady byl rozvoj na 3D zobrazení prvků. Jak si ty prvky reálně představit? Pokud někomu řeknete prostorovou regulaci, tak pokud si to přečte, vidí tam nějaká procenta, vidí tam 3 až 4 nadzemní podlaží, v případě 2 nadzemní podlaží. My jsme si v rámci terénu vlastně usadili ten výkres územního plánu a ty nadzemní podlaží jsme si jenom takhle hmotově vytáhli nahoru. Tudíž ten člověk si může představit, řekněme, nějaké 3D zobrazení
těch vybraných návrhových prvků, třeba i nebo i stavového lesa, jak se to v tom územním plánu a v tom terénu projeví. Poté tam probíhala železnice, která se měla hloubit, tak jsme si tam udělali v podstatě zářez do terénu. Posledním takým experimentem bylo dvojí funkční využití, kde se řešilo funkční využití vlastně tady silnice a pod tím veřejného prostoru. No a co se týče ostatních autorů vlastně v té 3D oblasti, tak třeba Terra Explorer, což už je dílčí software, který si musíte instalovat, už řeší nějaké 3D zobrazení, jsou tam ty funkční plochy, jsou tam budovy ve 3D, zobrazuje tam sítě. A pak tam je City Planner, což znamená vlastně GIS řešení, nebo po případě zajímavá aplikace tady v Plzeňském kraji od ústavu koncepce, útvoru koncepce a rozvoje bylo nějaké územní studie vlastně BOR, kde jsou 3D budovy usazené na OpenStreetMap s nějakou doprovodnou zelení a tady jsou vidět návrhové stavby. V dolní části jsou vlastně průlety na ty návrhové stavby, kde třeba tady u transfuzní stanice se hmotově řešilo, jak se to bude dostavovat, po případě nastavovat. A co se týče pokračování této práce, tak vlastně v rámci doktorského studia pod panem Karlem Janečkou chceme propojit 3D katastr, digitálně vystavené prostředí, IoT a standardizaci vlastně všech těchto z těch složek, vystavit něco jako 3D územní plánování, kdy vlastně z konceptu 3D katastru, z dat BIMu a z dat výkresů územního plánu a propojením toho, co jste tady slyšeli, a nějakého 3D, tak by měl vzniknout nějaký koncept, jak to zpracovávat. Samozřejmě podrobnost tam musí být územní plán, územní studie a nižší. Chceme rozšířit ten standard o nějakou, řekněme, 3D část a mít tam stávající a navrhované budovy, což znamená, že stávající budovy budou vlastně v 3D a ty navrhované budovy buď to budou typově usazeny, anebo budou obdobně hmotově usazeny. Buď tam bude nějaká silnice nebo železnice, opět by se to řešilo v 3D. Samozřejmě dají se tam zakomponovat vhodné prvky územně-analytických podkladů a dají se z toho vytvářet 3D modely, včetně tisku. Takže já vám děkuji za pozornost. Prezentace vlastně vychází z diplomové práce, ten územní plán není platný. Jednalo se o nějaký návrh a my na tom pokračujeme v rámci toho doktorského studia. Pokud by někdo chtěl další dílčí informace, neváhejte se nám ozvat. A tady jsou QR kódy z těch jednotlivých funkcí, které jsme tam navrhli. Takže já vám děkuji za pozornost a těším se na případné dotazy.